Skutečně řídíte vaše projekty metodicky? A nebo to jenom tak vypadá? Dokázali byste teď hned čelit výzvě, která je mnohem větší než cokoliv, co jste řešili předtím? Jestli jste při těchto otázkách zaváhali, pak právě tato business simulace Challenge of Egypt je to pravé na to, abyste našli všechny odpovědi na vaše otázky. Navíc váš tým vybočí z běžného stereotypu a získá nové zkušenosti. O čem tento příběh je? Ocitáme se v době starého Egypta. Mladý faraon táhne do války, ale není zajištěn jeho posmrtný život. Aby byl roven svým bohům, hlavně svému otci Ra. Nejvyšší kněz přichází s řešením. Postavit mu velkou pyramidu, ve které spočinou jeho ostatky. Zní to jako pohádka, ale nenechte se mýlit. Na začátku to bude možná pořádný chaos. Budete muset projít několika sebereflexemi a jak poroste pyramida, porostou i schopnosti vašeho týmu. Jak tedy business simulace Challenge of Egypt pomůže vašemu reálnému biznisu? Mám 3 argumenty. Za prvé, zajistí efektivní komunikaci, která je strašně důležitá. Za druhé, přenese metodiku do života firmy. A za třetí, zajistí vytvoření projektových procesů. A to je to nejdůležitější. Pokud jste připraveni zachránit mladému faraonovi jeho posmrtný život a taky nakopnout váš biznis, přihlaste se do business simulace Challenge of Egypt. Těšíme se na vás, Taylor Cox.